Zdravím diváky Škoda YouTube kanálu. Dnes v Mladé Boleslavi, kde se pojede další díl seriálu závodu horských kol Kolo pro život 2013, jehož je Škoda Auto jedním z hlavních partnerů. K dnešnímu závodu se zatím přihlásilo 1500 závodníků, takže se máme na co těšit. Závodit budou dospělí i děti, přičemž nastartuje i hvězdné obsazení olympijský vítěz Jaroslav Kulhavý. A já zde mám pana Pavla Tomana z marketingu společnosti Škoda Auto. Pavle, co pro vás Kolo pro život znamená? Kolo pro život pro mě znamená aktivně strávenou sobotu, projekt, který v České republice navštěvuje na každém závodě více jak 1000 lidí, projekt, který je cílen na rodiny s dětmi, je to projekt, který je prakticky obrazně řečeno od Aše až po Hodonín. Co ti, kteří se nemohli účastnit z nějakého důvodu, kde mohou jinde nastoupit do závodů? To je ta výhoda tohle z toho projektu, že od dubna do září je celkem 15 závodů. Tohle to byl druhý a ti, co nemohli z nějakého důvodu přijet do Mladé Boleslaví, mají možnost si najít Kolo pro život ve svém regionu. Případně mají možnost se i na ten svůj závod připravit. A to díky projektu, který připravujeme, který nabízíme na portále virtualcup.cz, kde je všech 15 tras. Každý má možnost si stáhnout tu konkrétní trasu v GPX formátu, sám trénovat tu konkrétní trasu a pak si dát Kolo pro život jako závod na ostro. Pavle, já vám zkrát děkuju. Děkuji. Vítězem závodu Kolo pro život 2013 je nikdo jiný než samozřejmě olympijský vítěz Jarda Kulhavý. Tahle ta trasa byla náročná dneska, můžete to nějak srovnat s olympiádou? Tak bylo to úplně něco jiného. Olympiáda se jela vlastně na hodně technickém okruhu, což dneska se o tom říct nedá. Dneska to bylo těžké tím, že bylo hodně bláto a přece jenom je to podobný hodně maratonu, takže to pole se tolik neroztrhá, jede se pohromadě a je to takový rychlejší. A je to pro vás jednoduché, měl jste to tak trošku na půl plynu, nebo jste musel do toho dát maximum? Tak ten závěr byl hodně těžký, samozřejmě ty sezdy, kde jsem nechtěl riskovat před světovýma pohárama, takže pro mě to bylo jakoby trošku jiný. Myslím si, že ostatní kluci měli takovou větší šanci mě porazit než na klasickém cross country, ale byl to pro mě hlavně takový dobrý trénink, který jsem potřeboval. No a co byste třeba vzkázal těm, kteří to museli vzdát, nebo se to nějakým způsobem nepovedlo? Mají to zkoušet znova? Určitě jo, já si myslím, že tady ty závody jsou perfektní, může to jet každý. Člověk se může posouvat nahoru až k té úplné špičce, která tady jezdí a je to perfektní zázemí. Zázemí je super a myslím si, že to je takový jeden z nejhezčích sportů, který se dá provozovat v přírodě. Děkuji moc krát. A já zde v cíli mám zároveň závodníka a zároveň představitele společnosti Škoda Auto. Libor Miška, minulý rok si stěžoval na to, že prášilo. Jaké to bylo tentokrát? Tak letos to opravdu neprášilo. Já jsem si to docela pochvaloval, protože byl to pořádný bajkový závod, konečně. A Libore, co by si vzkázal divákům YouTube a divákům Facebooku, kdyby se chtěli zúčastnit podobných závodů, které Škoda nějakým způsobem sponzoruje, jak to mohou udělat? Tak já bych je zaprvé chtěl pozvat na další závody seriálu Kolo pro život. Je to ohromný fest pro velkou veřejnost, je to zdravý sport, je to zábava a není nic složitýho, jenom si najít na webových stránkách stránky Kola pro život, zaregistrovat se a užít si to. Já děkuji Liborovi Miškovi, reprezentantovi, závodníkovi, člověku ze Škoda Auto. Děkuju. Děkuju. Dnešní závod Kolo pro život 2013 se chýlí ke konci. A já bych teď poprosil toho nejpovolanějšího, aby zhodnotil celý dnešní den. Tedy pane Jety. Inu, v pro mě velmi příjemném počasí se dneska jel opravdu vzrušující amatérský závod, který vyhrál olympijský vítěz. To jsou mi věci. Takže vlastně vyhráli všichni a to se mi líbí. Děkuji mockrát, pane Jety. Naschledanou. Škoda. Simply clever.